Úžasná dovolená v Polsku v Pobierowu s rodinou a s přáteli. Toto je terasa, na které jsme posedávali po večerech u našeho ubytování. I pro děti je tady celkem zábava. První den po příjezdu jsme byli okouknout moře. Mraky se honily a foukal vítr. Ale od druhého dne už bylo nádherně celý týden. Pěkné vlny se dělaly a holky neodolaly a šup do vody. I hraní v krásném jemném písku je bavilo. Vlny byly pěkné. A to už bylo užívání nádherných vln v moři. Všem se to tedy moc líbilo. Jeli jsme na výlet k majáku a celá naše banda u majáku. Všude jsme si mohli dát kafíčko. Molem jsme se dostali přímo do restaurací na moři. Tady čekáme na občerstvení. Vstup do moře byl po schodech a byli jsme hned na pláži. Děti si tedy vyhrály v písku. A jak je vidět nádherné Azuro. To jsme si tedy s Jindrou užívali. Když nebyly zrovna vlny, užili si mladí paddleboard. A náš čtenář ten čte všude. Leonka se chystá za tatínkem na paddleboard. Nejlépe bylo v baru u pivečka. Přímo na pláži nádherný bar. A proto se mi tam líbilo. Západy slunce tu byly taky krásné.